Dobrý den, já vás vítám u podcastu Putování regiony. Moje jméno je Roman a dneska si budu povídat s panem Jaroslavem Kutílkem, který provozuje pivovar a palírnu ve Žlebských Chvalovicích. Dobrý den. Dobrý den, zdravuji vás. Tak, já bych na začátek pro vás měl otázku, jak jste se vlastně k tomu oboru dostal, jestli vy jste studoval kvasnou technologii nebo nějaký příbuzný obor, anebo to vzešlo z nějaké rodinné tradice či nějaké vášně, jak to vlastně tenkrát bylo? Tak já nejsem z oboru, já jsem elektrikář, jsem se živil s tím mnoho let. No a po revoluci otec šel do důchodu, chtěl začít podnikat, tak jsme navázali na náš koníček výrobu ovocných destilátů, kterou jsme si dělali doma pro sebe. No a zakoupili jsme v roce 1993 pálenici, kolonu a pomalu se začali zabývat výrobou destilátu. Ono na začátku těch 90. let ve východních Čechách asi moc palíren nebylo, předpokládám. Byl i tohle třeba jeden z motivů pro její spuštění, nebo... No tak byla to výhoda, protože v té době v 93. si byly 3 nebo 4 palírny, které vlastně byly většinou privatizované z nějakého státního sektoru. No a my, když jsme začali, tak byl takový zájem po 3 letech, že jsme museli začít rozšiřovat, udělat si kvašení vlastní, protože Češi nemají v krvi výrobu kvasu jako na Moravě. Většinou to měli kyselý, nedávali tam kvalitní ovoce a tak dále, takže jsme měli problémy s kvalitou. Tak jsme si postavili vlastní kvasné nádoby. Aha. No a poměrně byly velký zájmy, byly tam dokonce fronty, že jsme nestačili zpracovávat ovoce. Takže určitě to byla výhoda být jedním z prvních na tom trhu vlastně. Ano, byla to výhoda. V té době potom teda začaly narůstat pálenice, vyrůstat jak houby po dešti, jak se říká. Ano, teď už je tam konkurence velká. Nicméně teď po zdražení spotřební daně a vlastně surovin, energie, tak těch zákazníků bych řekl, že ubývá. To je bohužel škoda, bohužel je taková složitá doba. Vy jste pak i v roce 2010, nemýlím se, jste spustili i pivovar. Bylo to v roce 2010, jenom se ptám pro upřesnění. A vlastně tam je od toho roku 1993, je to jako poměrně dlouhá doba. Proč jste vlastně pak rozšířil takhle svoje působení, co vás k tomu vedlo? No, vedlo mě k tomu to, že v 50 už jsem nemohl nebo nechtěl podnikat v tom oboru toho měření a slaboproudové techniky, která spočívala v servisu po celé České republice, kolikrát jsme jezdili i za hranice. Nicméně už prostě ty 100 000 kilometrů najetý, už prostě to na mě nebylo. Tak jsem prodal podíl ve firmě a za to jsem si pořídil pivovar, protože to bylo to vhodné doplnění proti pěstitelskému pálení, který se většinou děje na podzim a v zimě, a pivovar jede na jaře a v létě, takže jsem mohl přejít vlastně do toho podnikání ve výrobě alkoholu a piva. Naplno. Naplno. Vyplnil jste tím celý rok. Dneska samozřejmě na území České republiky jsou stovky minipivovarů. Jak to bylo vlastně v tom roce 2010, když se na to podíváte, ať už z regionálního hlediska nebo třeba v celorepublikovém měřítku? Můžu říct, že v roce 2010 okolo bylo velmi málo minipivovarů. Všichni byli většinou ve výstavbě anebo byli ve velkých městech, kde byla větší akumulace kapitálu, který si to mohli dovolit. Protože v té době byly ty pivovary docela dost drahý. A tak ono i v dnešní době samozřejmě ta technologie není úplně zadarmo. Já u toho pivovaru teďka na chvíli ještě zůstanu. Taková úplně jednoduchá otázka, kolik druhů piva v současnosti vaříte? V současnosti jsme schopni vařit 5 druhů piv základních a k tomu teď máme povolený, jsem přivez recepturu z Maďarska, kde jsem pomáhal vařit český piva, tak jsem zase přivezl jejich ovocný koncentráty a sirupy, z kterých děláme ochucená piva. Jaké z těch piv je vaše nejoblíbenější? Jste takový ten klasický pivař, který jde po tom českém ležáku, nebo... Správně.
naše nejoblíbenější a největší spotřeba je náš světlý ležák, takzvaný železňák, mu říkáme. Vy jste samozřejmě držitelem regionální certifikace, obdržel jste i několik ocenění a my jsme se tady bavili ještě předtím, než jsme vůbec začali natáčet, že vy jste dneska trošku snížil ten výstav piva, k tomu se ještě nějakým způsobem dostaneme, ale mě by zajímalo, jestli jste někdy v minulosti třeba uvažoval i o tom získat vlastně chráněné krajinné označení české pivo, protože tam samozřejmě jsou nějaké legislativní podmínky, to pivo musí být vařeno z českých surovin na českém území, ale třeba musí být i dekokčně vařeno na 1 až 3 rmuty. Jak to je u vás vlastně s tou technologií a jestli jste někdy uvažoval nad tím, jako ucházet se o tady ten certifikát české pivo? Nikdy se o tom neuvažoval, i když ležáky vaříme samozřejmě na 1 na 2 rmuty dekokčně a ležíme je minimálně 30, někdy i 70 dnů. Aha. Takže to dodržujeme samozřejmě, to by zákazníci i poznali a to pivo by nám ani nechutnalo. No a můžu říct, byl jsem několikrát v soutěžích o pivní pečeť a pivo roku v Českých Budějovicích a ta konkurence je teď tak vysoká a ty kvality piva šly tak nahoru, že je to opravdu umění se někde umístit. Mhm. A všechna piva, která vaříte, kvasíte spodně, nebo máte i nějaké svrchně kvašené speciály dneska? Je to samozřejmě ohromný trend, spousta lidí jako jde dneska po těch svrchně kvašených speciálech. Jak to je vlastně u vás? Děláme svrchně kvašená piva, základem je pšeničná 11, kterou říkáme i cyklista, protože jsme na cyklistické stezce, a tam je zájem cyklistů velký o to. Potom děláme ale svrchně kvašené z těch, jak my říkáme, voňavých sladů, amerických nebo australských. A to je v dnešní době ohromný trend, jako různé citrusové odrůdy, chmele a tak dále. Indian Pale Ale, American Pale Ale. V dnešní době si myslím, jako, že hodně lidí na tady to slyší a ten trend se jako rozrůstá. No, takže... V minulosti jsme dělali až 3 druhy těchto aleových piv. Nyní teda jsme zakotvili pouze u 2. Je to teda ta pšeničná piva, pšeničná 11, a potom děláme nakouřenou IPu, kde jsme sehnali starý recept. Dá se říct, že se tam používá chmel co nejstarších odrůd, anebo odrůd, které jsou všecko tady regionální, ale dá se říct neuznané, sice bych to asi neměl říkat, protože nejsou schválené k tomu, ale poskytují tam hořkou zemitou chuť a takovou zvláštní chuť, kterou měla piva, která se vyráběly ve středověku a ještě dřív. Proto je dodáváme na keltské slavnosti, hlavně si to objednávají do Nassauer. A taky tu hlavní chuť dělá nakouřený slad. Slady kupujeme zásadně u pana Klusáčka ve sladovně Kounice a chmelí teda žatecké, hlavně. Z 90% se dá říct. Tak samozřejmě žatecký chmel je vyhlášený po celém světě. Jaký je vlastně váš roční výstav piva v současné době? No, tak když jsme začínali před 10 lety, tak jsme se pohybovali kolem 500 hektolitrů za rok. A teď se dá říct, jsme na nějakých 60 až 80 hektolitrů za rok. Takže je to víceméně fakt takové pro zábavu. A kde si vlastně to vaše pivo můžou lidé dát nebo koupit? Můžou si ho dát samozřejmě u nás, jak točený, tak lahvový, tak máme i v petkách. No a pokud chtějí někde, bohužel, pivo nerozvážíme, ani nedodáváme do jiných restaurací, ani pivotek. Kdyby si někdo sám chtěl třeba vzít sud na zahradu, to je možné? Sudy samozřejmě prodáváme taky. Tak jo, já bych teďka už utekl od toho pivovaru, já si myslím, že jsme si o tom hezky popovídali a přesunul bych se vlastně k té palírně.
Já jsem se vás původně chtěl zeptat na to, jak to funguje vlastně v sezóně, na což vy jste mi odpověděl už, že je to opravdu sezónní záležitost a je to asi především z toho důvodu podle toho, jak se rodí ovoce a kdy je čerstvé, protože předpokládám, že ovoce asi musí být čerstvé ve chvíli, kdy vyrábíme pálenku, je to tak? A mě teďka jenom zajímá, držíte se čistě tradičních receptur a tradičních pálenek slivovice, hruškovice, mrnikovice, nebo i třeba experimentujete? Bohužel neexperimentujeme, protože za prvé zákon to moc nedovoluje zpracovávat jiný ovoce, než který vyroste v Čechách. Takže ty 3 základní je slivovice, hruškovice a jabkovice. Ano. Ta hruškovice, protože jsme v regionu, dá se říct Čáslavsko-Kutnohorska, kde je specifická hruška, který se říká muškatelka, za kterou jsme získali mnoho ocenění, protože je velice aromatická a je podobná Williamsce, který se dělá v Rakousku a nebo v Německu. Jasně. Vy destiláty vyrábíte jenom vlastní, nebo může člověk k vám přijet a vy mu vlastně připravíte destilát z jeho ovoce? My zpracováváme pouze ovoce, který si dodají pěstitelé. Ano. A nebo ovoce, který máme vlastní, ale to si vyrábíme destiláty jenom pro vlastní spotřebu. Neprodáváme, nekolkujeme. To znamená, nemáme ovocný lihovár, máme pouze službu pěstitelské pálenice. Mhm. To teda znamená, že když vás kontaktuje nějaký člověk, že má prostě svoje ovoce, tak se s vámi domluví a vy on přiveze ovoce a vy mu posléze tedy vyrobíte jeho vlastní destilát. Je to tak? No, palírně už je něco přes 30 let, takže má přes 1000 zákazníků. To je skvělé číslo. A málo kdy nás oslovují zákazníci noví, ale můžu říct, že my máme stabilně prostě od příjem ovoce od srpna do konce listopadu a v té době už ty lidi vědí, že každý pátek, sobota, neděle bereme ovoce, pouze kvalitní. Hodně lidí, kteří nedodrželi tu kvalitu, tak jsme museli prostě odmítnout. Já jsem se na to právě pak chtěl zeptat, jestli už se vám někdy stalo, že jste někoho odmítl vzhledem k tomu, že prostě tohle zboží je nekvalitní, s tím já pracovat nebudu. Takže stává se to. Stává se to dál, řekl bych, že hodněkrát se to stává u nových zákazníků, který nemají ten přehled, jaký ovoce potřebujeme na pálení zpracovat. A máte za ta léta nějaké ověřené odrůdy, kde jako vždycky víte, že to bude super? Samozřejmě, tak to raný ovoce je muškatelka a solanka. Jsou dvě raný odrůdy, které dělají výbornou hruškovici, nebo z kterých se vyrobí. No, jablka, u těch hlavně neděláme jablkovice jednodruhovou, ale hlavně musí být dostatečná zralost. Proto ty jablka bereme třeba až od září, aby jsme měli dostatečnou tu aroma a chuť a výtěžnost těch jablek. Švestky, tam je to daný, protože my švestky na vstupu už odpeckujeme a pak už zpracováváme jenom kvas bez pecek, tak tam je nutná taky zralost, aby za prvé dostatek cukru a za druhý ta odpeckovačka neumí zpracovat nezralý švestky, takže tam jsme taky přísný. A takhle ročně kolik klientů zhruba vy zvládnete obsloužit, nebo na kolik máte kapacitu? Kapacita je velká, my máme kvasírnu na 180 tun, která byla plně využitá v těch letech, 95 až 2010. Pak přibylo mnoho konkurencí palíren, který zpracovávají kvasy, tak ty zákazníci některý odešli, protože problém třeba ve švestkách je to, že uzrávají postupně a museli třeba přijet 10krát, aby tu celou úrodu přivezli na pálení. Protože ty nezralý švestky sklepat nejdou, trhaný, nejsou kvalitní na pálení, takže tam je to problém. Takže tam nám to šlo asi o 1/3 dolů, ale dá se říct, že zákazníci zatím se drží. A rámcově je to tedy ročně desítky, stovky? Když to vemu v tunách, tak děláme těch takových teď 40 tun ovoce, jo.
zhruba 10 kg výtěžnost, takže 4000 litrů destilátu, 5000. Taky jsme dělali 8000. To už by byla krásná veselice. Tam to kolísá taky hlavně tou úrodou, protože úroda kolísá někdy za 2 roky, někdy za rok, takže přes rok až přes 2 roky, u některých odrůd až 5 let se nám stávalo, kdy prostě byla nadúroda. Jasně. A máte nějaké zákazníky, kteří se vám drží třeba už od toho roku 93, kteří jako jsou vám věrní do dneška? Máme a dokonce sami se k tomu hlásí, že mají naši archivní už 30 let starou. Už 30 let starou, protože vy jste vlastně v minulém roce tedy oslavili 30 let provozu. Ano. Byla nějaká oslava, nebo jste to jen tak nechali proběhnout? Nebyla oslava. Dá se říct tím pádem, že naše pálenka nesmí být předmětem prodeje, tak jsme nemohli nabízet tu pálenku těm zákazníkům. Nicméně už jsme zahájili to, že našim zákazníkům, kteří přijdou do pivovaru, tak dostanou zdarma 2 degustační vzorky destilátů, aby mohli ochutnat, co vyrábíme. A, to je super. Jak to u vás funguje s tím vaším vlastním ovocem? Vy máte nějaký svůj ovocný sad, věnujete se výsadbě stromů, nebo jak to u vás je? No, my jsme si vysadili s otcem sad, který k tomu už bude 18 let, ale postupně teď dosazujeme takový sekce, takže svého ovoce máme dost. A dá se říct, že prodáváme i ovoce na pálení ovocným lihovarům, aby se nám vrátily finance do údržby sadu, do náhrady stromů a na techniku a tak dále. Považujete za důležité, aby lidé stále vysazovali nové ovocné stromy, aby se navraceli do té přírody? Protože mi přijde, že se od toho jednu dobu upouštělo a vlastně i spousta, když se na to podívám lihovarníků, tak buď to kupovali ovoce někde ze zahraničí, nebo někteří si opečovávají svůj nějaký malý sad, takže je mi sympatické to, že vlastně máte tu tendenci vysazovat nové stromy a starat se o ten sad. Je pro vás důležité, abyste třeba pracoval vy osobně s lokálním ovocem a s lokální produkcí toho ovoce? Ano, samozřejmě, my ovoce ani v zahraničí, ani dál než v našem kraji nenakupujeme nebo nebereme, protože ty lidi jsou většinou chalupáři nebo místní lidi, kteří si berou tu palírnu, která je nejblíž, takže máme okolí 50 kilometrů, kde máme ty zákazníky. No a já musím říct, že v každém případě podporujeme vysadbu ovocných stromků. Dokonce doporučuji lidem odrůdy, kteří se mě ptají. No a protože zákon na vysadbu stromků je už od Marie Terezie, tak samozřejmě vítáme i to, že Maska se sídlem v Heřmanovém Městci nám pomohla s dotacema na výsadbu. Dostali jsme dotaci na údržbu sadu, na stroj a i přes obecní úřad v Českém zastupitelstvu jsme realizovali sad ovocný na obecním pozemku. A teď máme vyhlídnutý s kolegama, že bychom starý neudržovaný pozemky, které jsou v katastrofálním stavu, že bychom si udělali nějaké sdružení a vysadili bychom zase na dotace nějaké ovocné stromy. To je super, vy jste zmiňoval, že doporučujete lidem i různé odrůdy a takhle znamená to teda, že vás lidi mohou kontaktovat a vy jim případně poradíte. Ano, oni už mě kontaktují, jedná se o ty naši zákazníky, protože jich máme už hodně, dá se říct kolem 1000 zákazníků a každý, když mu dáme ochutnat třeba pálenku z našeho sadu, tak se ptají, co máme za odrůdy, co rodí. A hlavně potřebujeme teď už odrůdy, které jsou rezistentní, protože tady opravdu řádí tady mnoho chorob. Teď třeba musím říct na hruškovou, která nám tam napadá veškerý odrůdy hrušek a není proti tomu žádná obrana, pouze chemické postřiky, což u nás v chráněném území je problém, takže jsme zkoušeli prosadit likvidaci tují a jalovců, kterou samozřejmě byla móda chalupářů si vysazovat bezúdržbový stromy stále zelený a teď to teda nejde nějak realizovat, abychom ty jalovce vymítili a tím
ty hrušky trošku uživily. Mm-hmm. Vy jste tady ještě zmiňoval vlastně kolegy, já jsem se vás zapomněl zeptat na to, jak u vás vlastně funguje ta pracovní struktura, kolik vás je potřeba na to, abyste udrželi vlastně palírnu i pivovar v chodu, jak to u vás funguje, jestli vy jste třeba hlavní sládek, nebo jak tam funguje ta organizační struktura, jestli je to kamarádský biznis, rodinný biznis, anebo tam máte externě zaměstnance, brigádníky, jak tohle u vás funguje? No, já jsem prakticky děvečka pro všecko, protože to dělám sám s manželkou, která tam teda přišla před 3 lety, protože teď už jde do důchodu, takže to budeme dělat se tím sami. Samozřejmě syn má vedle postavený dům, takže počítáme, že to převezme, ale v momentální době to nelze, protože má velkou rodinu, dělá ve světě, takže na to nemá ani čas. Ale samozřejmě všecko nasvědčuje tomu, že to rádi převezmou moje děti a jeho děti. To je dobře. Rodinná tradice je potřeba zachovat určitě. A já bych se teďka přesunul k vaší spolupráci vlastně s Železnohorským regionem. A první věc, pamatujete si, kdy a kde ta spolupráce začala? No to už je hodně let. To je v době, kdy jsme vlastně rozjížděli pivovar. Já si troufám, že to bylo asi v roce 2010, když jsme se poprvé potkali a nemůžu si neříkat, ta spolupráce byla po celou dobu, nebo je ještě po celou dobu výborná, když člověk přijde s problémem, když se domluvíme, co by bylo pro nás dobrý. Takže dělá nejenom pro mě a pro ostatní výrobce v regionu, dělají maximum. Proto když děláme v pivovaru pivovarské akce, protože budeme se o nich ještě bavit. To je nedílnou součástí, tak spolupracujeme i s ostatními výrobci, kteří jsou v masce a mají certifikáty, abychom těm našim návštěvníkům vlastně nabídli co nejširší sortiment z okolí Železných hor. Já jsem tady měl před pár epizodami na rozhovoru Josefa Rabu a vy jste spolupracovali na gurmánské stezce. On mi vlastně o vás řekl, že vy jste takový otec té gurmánské stezky. Jak vzpomínáte na to, když jste ji jako zakládali a jak dneska zpětně hodnotíte ten přínos, který to pro vás mělo? Já jsem se na tohle ptal i Pepi Raby, on říkal, jako, že vy jste stále ještě ohledně tady toho nějakým způsobem v kontaktu a mě teďka zajímá váš pohled na to. Když jsme to realizovali, tak to bylo výborný. Tak ten první rok prostě byl znát ten zájem těch zákazníků, ale postupně nám vypadly některé články z ty stezky, takže tam byla díra a ty lidi jeli po ty stezce a prostě ten objekt měl zavříno nebo je odmít, protože měl soukromý akce a tak dále, tak potom jsme to trošku revitalizovali. Znamená, vynechali jsme ty nezájmové firmy a přibrali jsme tam jiný. Nicméně musím říct, že ten covid nám teď udělal čáru přes rozpočet, takže 2 roky teď to bylo bídný, ale to nebylo jenom na stezce, ale u všech těchto malovýrobců, kdy prostě ten turismus šel dolů, tak to bylo znát. Ale musím říct, že teď už prostě v roce 2023, 2024 už počítáme, že ty nárůsty začnou a že to znova oživíme a rozjedeme. To je dobře. A v té době, kdy jste vlastně to nějakým způsobem aktivně provozovali, byly znát ty nárůsty těch návštěvníků? Protože třeba Pepa Raba říkal, že určitě tam pocítil jako nějaký nárůst, jak to bylo u vás. Byly nárůsty, pocítili jsme to, protože jsme tam vymysleli takový malinký fígl, že každý provozovatel měl jedno razítko a když ten zákazník objel, protože je to zase na cyklistických stezkách většinou, objel ty všechny účastníky ty stezky, tak u nás dostal pivo zdarma. Nebo něco jiného. On tady Pepa i vzpomínal to, že vlastně občas se stávalo, že cyklisti dojeli do pivovaru a už nebyli schopni dojet zpátky. To má pravdu.
Stávalo se to že se pak jako museli pořádat různé transporty a transfery cyklistů z pivovaru. Ano, je to pravda. Vy spolupracujete aktivně do dneška s některými regionálními producenty, nejenom právě na těch vašich pivovarských akcích. S kým v dnešní době spolupracujete ještě? No tak Pepa Rába samozřejmě je na konci stezky, takže nebo na začátku, protože samozřejmě... Záleží na tom, odkud to člověk vezme. Když si to vyberou. No tak pak tam máme, trvale spolupracujeme s Minným mlýkárnou v Kraskově, s panem Navrátilem a s jeho bratrem taky, ten má kovárnu. Tam už je to problém, protože cyklista, když jede, tak si těžko koupí kovaný svícen, aby si ho dal na záda. Ale ty výrobky z té Minným mlékárny, to funguje špičkově. Jo. Potom bereme nějaký uzeniny od pana Francouze, ten nevím, jestli je trošku bokem, ale taky tam byl. Pak, co bych si ještě připomněl, teď ho na Seči hospůdka pod Drnem. Začátek a další konec naší stezky, takže tam taky dělají výborné jídlo. Potom samozřejmě, když to vemu z druhé strany od pana Ráby, tak je tam restaurace tadyhle, teď si nemůžu vzpomenout. To nevadí. Pod rybníkem. Nějakým způsobem tady nějakou spolupráci s vámi zmiňovala i paní Olga Pospíšilová. Jo, vidíte. Olze vyrábíme pivo z její levandule, který teda jde dost na odbyt, dokonce bych řekl. Ona to tady zmiňovala, ano. Víc než u nás, takže to děláme z pšenice, 11, levandulový pivo. Potom si vzpomínám bratři Vašíčkové, jeden má včely a vyrábí výrobky z medu a jeden má hovězí. S tím spolupracujeme už teda leta, protože jeho špičkový hovězí z biofarmy u nás grillujeme na akcích a je o to veliký zájem. Super, těch spoluprací tam je ohromná spousta a jak jsme již zmiňovali, tak vy ve vašem pivovaru pořádáte různé akce, jako třeba Guláš fest nebo Klobás show. A můžete se nám o tom nějakým způsobem tady rozpovídat a jak tam vlastně funguje návaznost na ty regionální producenty a případně samozřejmě můžete pozvat na letošní ročníky a tak dále. Samozřejmě. Pivovar, pokud jak se říká, rozváží jenom kolem komína, tak musí pořádat nějaký pivovarský akce, aby přilákal ty zákazníky a aby získal taky nové zákazníky, který zajímají nebo jezdějí takzvaný pivní turisti po těch pivovarských akcích. Takže my máme 3 základní, dá se říct, takový velký akce, který pořádáme už od začátku pivovaru, se dá říct. Takže první máme v květnu, to je zahájení pivovarské sezóny, kde grillujeme to hovězí maso pana Vašíčka, máme tam uzeniny regionální, máme tam sýry, dokonce i teď jsme začali s uzenými výrobky, takže udíme sýry, ryby, což láká poměrně hodně lidí. Potom pan Navrátil má zaregistrovaný i brambory svoje, takže děláme bramboráky, velký zájem o spirály bramborový z jeho brambor a bramboráky. To děláme, to vás můžu pozvat vždycky 3. víkend v květnu, takže 25. května v letošním roce. Je to celodenní akci od 10 hodin. Jo. Potom, co je stěžejní, je samozřejmě naše pivo, takže všech 5 druhů našeho klasického piva i naši 3 druhy ochuceného piva budou k mání. Točíme z 10 píp, vždycky tam hraje nějaká muzika nebo nějaká hudba a jsou tam zdarma ochutnávky destilát. Krása. No, ale naši největší akci a nejvíc navštěvovanou akcí je samozřejmě je Guláš festival, který děláme 3. víkend v červnu, letos bude 22. června, kde soutěží 8 družstev ve výrobě kotlíkového guláše, který se vaří na dřevě, na ohni přímo před očima zákazníků. Ty si můžou zakoupit degustační lístky a potom hodnotí kvalitu guláše. Guláš se potom podle jejich hodnocení vyhodnotí.
výherci dostanou mnoho pivních cen, ale samozřejmě ani zákazníci nepřijdou zkrátka, protože vylosujeme 3 základní ceny i zákazníků, který hodnotili podle těch lístků, který hodili na hodnocení do bloku. No a hraje nám už leta, tam hraje naše pardubická kapela Regent. Zní to skvěle. No a potom uděláme samozřejmě v září, vždycky děláme, letos to bude 21. září, děláme takzvaný pivofestival. Je to taková naše varianta Oktoberfestu, kdy vaříme takový ty silnější, těžší piva, ale vezmeme tam samozřejmě i jedno pivo z Bavorska, aby lidi mohli ochutnat pravý bavorský pšení, Weizen. Ano, nejenom Weizen, ale to bavorský, ten lager, těžký, ten mám já teda osobně. Ono to k tomu Oktoberfestu patří. No a zase nějaká kapela a tak dále. Třeba u toho Guláš Festu víte, kolikátý bude letos ročník? No, ten guláš, my jsme začali vařit taky s pivovarem, ale to bylo bez soutěže, kdy jsme prostě předváděli lidem, jak se vaří ten kotlíkový guláš. Ale potom, jak jsem získal přes kamaráda kontakt do maďarských pivovarů, tak tam jsme to viděli, ty soutěže, které se přenesly už do Přívratu, a to je můj kamarád, který to tam pořádal, tak mě půjčil ty soupravy a poprvé jsme dělali náš poctivý guláš festival v roce 2013. Takže bude nějaký 11. ročník, nebo nevím, jak to bylo v covidu, jestli to bylo možné. Nebylo. Vlastně v covidu nebyl, takže letos budeme slavit 10. výročí guláš festivalu. Takže bude jubilejní a bude muset udělat nějaký velký poháry a budete větší nějakou specialitu. A dá se říct, že už se proto stala jako třeba pro lidi z okolí tradice, že se vracejí zatím a... Ano. Opravdu je to tradice, protože ta návštěvnost je čím dál větší, se dá říct. Tak to je paráda. Zvládáme. A co plánujete ještě do budoucna? Plánujete nějak rozšiřovat provoz, nebo plánujete nějaké jiné akce, nebo už to budete nechávat další generaci kutílků? Tyhle 3 základní jsou naše stěžejní, takže další zatím neplánujeme, protože jsme zjistili, že proto červenec, srpen je takzvaně prázdný, protože ty lidi mají dovolený, děti jezdí na tábory a prostě mají svoje aktivity, kdy jsou dětský školní prázdniny, takže tam jsme nezaznamenali moc velkou návštěvnost. Mm-hmm. Nicméně máme tam svatby 2 letos, nevím, jestli se podaří všecky a máme v srpnu výročí obce, takže bude velká obecní slavnost. Mm. Takže se budeme účastnit, samozřejmě musíme účastnit jako pivovar taky. No a do budoucna uvidíme, to rozšíření těch akcí asi nebude moc u nás dělat už, protože to nádvoří nám nedovoluje dělat velké akce. A třeba rozšíření pivovaru nebo vyzkoušet nějaké nové pivní speciály, pustit se třeba do tmavých stoutů, něco uvažoval jste nad tím, nebo už to přenecháte další generaci, ať ona experimentuje? Zatím jsem o tom neuvažoval, to se přiznám. Když jsme dostali dotaci na CKT tanky od Masky, nám pomohla ji získat tak a bez nich bychom nemohli dělat ani těch 5 druhů, který děláme v současné době. No ale přiznám se, že uvařit to tam jde a šlo by to udělat, ale asi to přenechám synovi už. Tak jo, my jsme se dostali na závěr našeho rozhovoru a já vám teďka nechám prostor, abyste případně oslovil naše posluchače, pozvali je kam chcete, nebo případně kde vás můžou kontaktovat, internetové stránky, sociální sítě, cokoliv. Teď máte prostor vzkázat našim posluchačům, co hrdlo ráčí. No tak já bych je samozřejmě chtěl pozvat do našeho pivovaru a palírny od května do září. Máme otevříno každý víkend, pátek, sobota, neděle. V pátek máme od 2 do 6, sobota, neděle máme od 10 do 6. To jsem zapomněl zmínit jako novinku. Nevím, jestli už to je na webu. Teď jsme začali možnost se objednat na školení a na předvádění vaření piva. Kdo by si chtěl udělat kurz nebo se to naučit,
nebo si uvařit svoje pivo, tak jsme ochotní s ním spolupracovat. Jo, ale je to na domluvě samozřejmě. A kde vás teda lidé mohou kontaktovat? Webové stránky, Facebook? Jo, tak. Jak vás najdou lidé na internetu? Webové stránky samozřejmě pivovarchvalovice.cz nebo kutilkovapalírna.cz. Telefon můj je 737 337 555. Už vlastně mnoho let, dá se říct už skoro 30 let stejný. No a Facebook obsluhují naši mladí, takže samozřejmě můžete, všecko se k nám dostane. Nebo mailem kpalirna@seznam.cz nebo info@kutilkovapalirna.cz. Tak jo, super, já vám moc děkuju za velmi příjemný rozhovor. Bylo to super si zase popovídat s někým o oboru, ke kterému já mám blízko, a přeju, ať se vám daří, ať se všechno vydaří a krásný den, nashledanou. Těšilo mě, zdravím, naschle.